si si vymyslel toto vystúpenie, s ktorým si prišiel? Tak tohle vystúpení bylo všechno nejak tak z mojí hlavy, jak UVčko, tak vlastne i ta kresba na tvář. Prvne som chtěl vystoupit akoby s maskou, ale nejak mi začalo vadiť, že mi nebude vidieť od vlastní tváře. Tak jsem začal řešit, jak bych to mohl vyřešit, tak koupil jsem si UV barvy a po nocích jsem se učil kreslit tady tuhle masku, kterou jsem si vymyslel, protože má to nějaký potenciál se mnou, jako šašek, Joker, já jsem takovej prostě. Byl to tvoj sen věnovat se tomuto? Sen to je a vždycky bude, prostě dělat muziku, to je moje největší hobby a chci se dále zlepšovat, být vidět a jdu si v tom hodně, jakoby daleko chci dojít, nebo prostě je to takový můj sen, prostě hrát pro lidi, to je. Kdo to tě k tomu přivedl? Tak víceméně jakoby já, ale byla tam jakoby velká podpora od rodiny, od kamarádů, od všech prostě a já jsem za to strašně vděčný, hlavně děkuju prostě všem, hlavně rodině, protože mojí mámě, která se teďka na mě dívá ze zhora, protože tam je stvořila a byl to úžasný člověk a jako hrál jsem tam pro ní teď. Největší podpora pro mě byla. Čiže tebe mamina opustila, jak jsem dobře pochopila. Bylo to tak, že dlouho let jakoby bojovala s rakovinou a nakonec po je to dlouho let, skonala bohužel i rakovina a už tady nemůže být. Přál jsem si hodně, aby tady se mnou stála, ale já jsem věděl, že tam se mnou je dneska. A hrál jsem pro ní a takže vím, že tam byla. Ona se na tebe zhora pozera a dává na tebe pozor. Dává. Největší podpora je ona. Vždycky bude.